Velmi atraktivní program připravila v rámci akce Noc divadel obě hradecká divadla. Klicperovo divadlo se příznivcům hereckého umění otevřelo ve zcela jiné podobě. Během komentovaných prohlídek se návštěvníci v divadle podívali na místa, kam se běžně nedostanou. Letos jsme se rozhodli, že ty prohlídky uděláme trošičku jinačí, že uděláme více inscenované, takže diváci nejenom, že nahlédnou do toho zákulisí, nahlédnou do míst, kam se běžně nepodívají, ale čeká je taky ukázka z inscenace Ukočičí bažiny, dále dvě čtení, jednak z Prašiny 2 a jednak i z inscenace z textu, který připravujeme na úplný konec sezóny. Jednotlivé skupiny příznivců divadla provázeli samotní herci. Návštěvníci se podívali například do šaten herců, vlásenkárny, zblízka si prohlédli divadelní kostýmy a dozvěděli se i technické detaily přímo z jeviště. Například to, jakou má divadlo oponu. My máme oponu normálně na kliku, ruční. Elektrické opony nejsou úplně přesně to, co chcete, protože prostě jedou jednou rychlostí a nemůžete se přizpůsobit vůbec ničemu. Atraktivní byly i hrané ukázky. Haló! Nevidím vás! Já tě taky nevidím! Já jsem kočka! Ale dneska nemám na duchy náladu, jasný, vypadni! Noc divadel přilákala do Klicperova divadla 500 návštěvníků. Zcela vyprodáno bylo už dávno před akcí. Podobný koncept pro milovníky divadelního umění připravilo i divadlo Drak. Tak, návštěvníci se mnou budou moci podívat vlastně do celého divadla. A protože jsem herečka, tak začnu zadním vchodem, pak půjdeme do šatny dámské, pak půjdeme na jeviště a pak to projdeme vlastně spodem až do labyrintu a vrátíme se zase zpátky na bar. A tak se i stalo. Návštěvníci detailně prozkoumávali každé místo divadla. Zajímavé byly informace v krajčovně o tom, jak se navrhují a šíjí kostýmy nejen na herce, ale také na loutky. To bylo taky do Fausta, to je takový to a la Beatles. To bylo ještě klobouk a kalhoty. Otázky návštěvníci pokládali i v dílně. Raritou pak bylo otevření půdních prostor, kde jsou uloženy staré loutky. Tady máme sklad nástrojů a pak tady je úplná půda půd a tady jsou všechny staré loutky. Akce Noc divadel je součástí evropského projektu, který prezentuje divadlo tvořivým způsobem v netradiční formě, vždy v pravidelném termínu, tedy 3. listopadovou sobotu. Letos se uskutečnil již 11. ročník a do projektu se zapojilo 90 divadel v celé České republice.